Tak dobrý den, pánové. Vítám vás na školení, které jste si objednali. Jedná se o systémový nosič Fast Track, jak určitě všichni víte. Je to stroj GCP, je to model letošního roku. Ten motor má 310 koní. No tak teď nevím, jako čemu se tady kejvete, asi o tom víte úplně všechno, já jsem tady naprosto zbytečný, takže asi řešením bude, když uděláme jednu věc a já vás předám kolegyni, takže vám přeju hodně štěstí. Takže pánové, protože vlastně všechno víte a znáte jako všichni chlapy, tak kdo půjde první? Ne, že se k tomu budete chovat jako k těm svým strojům. Šéf, ne? Jede ona, ne? Co já? Ne, ty. Ne, jede ona. Tak já klidně pojedu, mě nedělá žádný problém. No, takže koukám, že o tom moc nevíte, tak já vám to teda budu muset vysvětlit, ale kdo jste se choval dost namachrovaně, tak si to zkuste a víme, jak vám to teda půjde. Takže vidím, že ani nevíte, kde se to startuje, takže normálně otočíte klíčkem. Naskočí obrazovka. Takže snad se vám to líbilo a snad příště nebudete tolik machrovat.